Nová v pořadí už čtvrtá generace Jeepu Wrangler je tady s námi již 2 roky. A my jsme nejprve testovali tu nejoffroadovější variantu Rubicon a ve 3-dveřové verzi, přičemž ta má vystužené nápravy Dana 44, nechybí ani u závěrky diferenciálu či terénní pneumatiky. Ale teď tady je Jeep Wrangler, který by si koupil normálně člověk, kdyby chtěl jezdit s rodinou a převážně po silnici. Je to Wrangler ve variantě Unlimited, tedy v té prodloužené 5-dveřové, a navíc je to verze Sahara, tedy ta více silniční. A v tomto případě máme pod kapotou ještě docela zajímavý motor. Pro mě osobně je Jeep Wrangler jedno z nejzajímavějších aut na trhu. A hned vám řeknu proč. Za prvé, znáte nějaké jiné auto na světě, kde můžete sedět na předním nárazníku? No a jak jsem vám sliboval ten motor, tak tady se to všechno odjišťuje takhle manuálně, ta přední kapota. A když se konečně dostanu dovnitř, tak tady objevíte motor, který doposud ve Wrangleru úplně nebyl. Předchozí generace měla benzínovou 3.6 6-válec. To tady u téhle generace taky, ale jenom v Americe. A pro nás Evropany je benzínovou pohonnou jednotkou motor z Alfa Romeo Veloce. Je to tedy 2-litr turbo, 4-válec, který má výkon 272 koní, což znamená, že tenhle 2-tunový Wrangler vlastně není úplně pomalé auto. Z 0 na 100 za 7,6. U přídi ale ještě zůstaneme, protože ta je naprosto typická nejen pro Wrangler, ale pro celý Jeep. Jednoduše jsou tady ty kulaté světlomety, teď už s technologií LED, a pak 7 jednotlivých mřížek chladiče. To odkazuje ne tak úplně na původní Jeep Willys, ale spíše na Jeep CJ, tedy ten další ikonický model. No a těch odkazů na minulost je na tom autě celá řada. Je toho opravdu hrozně moc a říká se jim Easter eggs. Jsou to třeba jenom takové drobné malůvky, které nám říkají, že tohle auto je spojeno pořád s tou historií. A právě ta velikonoční vajíčka, tedy Easter eggs, tak ta americké děti hledají všude možně, třeba po zahradě, a vy stejně můžete hledat na tomto autě odkazy na tu minulost. A já vám s tím pomůžu, takže jdeme na to. A s těmi easter eggs začneme tady vzadu, protože na výku zavazadlového prostoru, které se takhle hezky vyklápí do boku, tak zevnitř máme opět 7 mřížek, což odkazuje na masku vepředu, a nechybí tady ani takový hezký štítek, který nám říká rozměry toho auta, jeho brodivost, nájezdové úhly, jednoduše všechno to, co potřebujete v terénu o tomto autě vědět. No a mimochodem je tady ještě jedna drobnost, na rezervním kole, které je takhle zvenku, je dokonce parkovací kamera, ale to nemá už s velikonočními vajíčky nic společného. Když ale půjdeme dál, tak tady najdeme na kole malinkou malůvku Jeepu Willys a i samotné ty středy trošku připomínají hlavice, které bývaly na těch kolech původního Jeepu. Když jdeme dál, tak mě tady zaujalo, že na pantech je nápis T-50, což je sovětský tank. Nevím, jak si to mám tady úplně vyložit. No a když se podívám tady nahoru, mezi stěrače, na to torpédo, tak tam je opět 7 samostatných mřížek, tedy jako ta maska vepředu. Ono, takhle zvenku už jsme na tom něco našli, ale myslím si, že nejvíce toho stejně najdeme až uvnitř. Interiér nového Wrangleru je výrazně modernější, komfortnější a kvalitnější než doposud. A i tady najdete ten odkaz na minulost. Ku příkladu na voliči automatu, tak nahoře je nakreslený Jeep Willys. Ten je taky úplně v pravém rohu čelního skla. Je přímo na tom skle a to dává jasně najevo, že máte originální Jeep sklo. No a pak najdete takové drobné detaily, o kterých jste možná ani nepřemýšleli, ale když je tady vyhřívání volantu, tak ten volant je nakreslený v takovém jako hodně retro duchu a vnitřní cirkulace vzduchu, tak to tlačítko a to autíčko na něm, tak to vypadá jako starý Willys s nějakou střechou, s nějakým stanem. No a třeba volant, tak ten má tady
takové naznačení tříramenného volantu, jako to měl původní Willis, který měl ty ramena takhle do takového Y-lonu. No a ještě tady mám jednu věc. Nahoře nad zpětným zrcátkem, tak tady je opět 7 otvorů, stejně jako v masce. Jedna velká zajímavost toho interiéru ale je, že je de facto nepromokavý. To se projevuje i na takovém startovacím tlačítku, které je hodně pogumované i okolí toho tlačítka, takže tam je jasné, že voda se do něj rozhodně nedostane. A já vám hnedka řeknu, proč je to vodě odolné. Jeep Wrangler má ještě velkou zajímavost, když se podíváte nad sebe. V podstatě je to auto, které má uvnitř zabudovaný takový ochranný rám. A to je z jednoduchého důvodu. Vy totiž můžete veškeré ty panely z toho auta sundat, tedy nejen ty, co mám já nad hlavou, ale celou záď, a můžete dokonce i vyklopit či úplně sundat čelní sklo a i dveře. Což znamená, že to auto můžete úplně oholit a můžete tak s tím jezdit. Tedy ne u nás, ale třeba v Americe to jde. Jak se to všechno sundává, tak to jsme u tohohle nového ještě neskoušeli, ale už jsme to zkoušeli u předchozí generace, kde to všechno fungovalo v podstatě stejně. No a teď se můžete podívat na takový náš krátký starší sestřih. Jak už jsem říkal, Wrangler je vlastně taková skládačka a odstrojit jej na to stačí pomalu jenom lusknutí prstů. O interiéru toho auta bychom vlastně mohli mluvit ještě půl hodiny. Přece jenom ne každé auto dneska má takovou vychytávku, že třeba má klasické USB a nad tím hned USB-C, a to nejenom vepředu, ale i vzadu. No a pak je tady ta poctivá mechanika. 8-stupňový automat ZF, ten je vynikající vždycky. K tomu je tady další převodovka, kde vlastně si volím, jestli to auto jede v režimu pohonu zadních kol, režimu pohonu všech kol, anebo to může mít i redukci. No a samozřejmě je to poctivý offroad. Takže nejen, že má madlo, ale zároveň je celý na rámové konstrukci. A to je dneska už docela vzácnost. Jak už jste asi pochopili, tak Jeep Wrangler je opravdu pravověrný offroad na rámovém podvozku, což znamená, že to auto samozřejmě má takové ty typické rámové pohyby. Ono se lehce houpe, lehce poskakuje na některých nerovnostech, ale je to mnohem lepší než u předchozí generace. To auto po silnici, anebo i po takové polňačce, po které jedu teďka, jezdí výrazně lépe než dřív. Je to přesnější, komfortnější a tišší auto. Zajímavý je projev motoru tohohle auta, protože je tady ten 2-litrový turbobenzín, ale ten v nízkých otáčkách zní spíš jako takový hladký diesel. Slyšíte takové lehké klapání, takové ne úplně hezké zvuky, ale zároveň, když na to šlápnete a vytočíte to, tak nejen, že to auto velmi hezky jede dopředu, ale má i už takový ten jemnější, příjemnější zvuk, což já kvituji s povděkem. A hlavně motor je spojen s 8-stupňovým automatem, který má i možnost manuálního řazení tady na páce voliče, a ten automat sám o sobě je výborný. Skvěle distribuje ten výkon, dokáže inteligentně řadit, a když jedete klidně, tak to auto vlastně umí být i docela úsporné. Já jsem schopný jezdit za nějakých 8 litrů, což se vlastně taky docela přibližuje tomu dieslu. Samozřejmě čím jedete rychleji někde na dálnici, tak tam ta spotřeba už stoupá. Navíc s tímhle výkonem se konečně můžete vydat opravdu i na dálnice, nebudete nikdy brzdou provozu. Maximální rychlost je teda elektronicky omezená na 180 km v hodině, ale na druhou stranu to je asi docela dobře, vzhledem k tomu, jak to auto je řešené technicky, není to auto na vysoké rychlosti. V základním nastavení je tohle auto zadokolka, což se samozřejmě projevuje i tím, že se můžete tady lehce smíkat. Ale pokud chcete více jistoty, můžete si zařadit i automatickou čtyřkolku, kdy to auto samozřejmě pojede na ten pohon všech kol. Celkově tedy pohonné ústrojí působí robustně, příjemně, a já osobně jsem překvapen hlavně z toho benzínového motoru, protože jsem nečekal, že se
tomuhle typu auta bude tak hodit. Na výběr pak máte ještě 2.2 diesel, který má 200 koní a to samozřejmě taky bude dobrá volba. Taky je to motor, který znáte z Alfa Romeo Giulia, ale pokud chcete benzínového Wranglera, tak i ten čtyřválec rozhodně není zklamání. Mně se pak moc líbí ten interiér, třeba offroadový režim, který si tady můžete nastavit a který vám říká, jak vlastně jedete v tom offroadu. To je všechno super a myslím si, tady jsou i další informace, třeba nějaká teplota oleje, teplota chladící kapaliny, dokonce teplota oleje v převodovce, to všechno jsou velmi užitečné informace, když s tím autem opravdu jedete do terénu, ale více se asi hodí až k tomu plnotučně terénnímu Rubiconu, což je opravdu ta verze, která umí v offroadu neuvěřitelně mnoho. Tady s tímhle standardním Wranglerem ano, taky zvládnete projet velký terén. Ono to má dokonce takovou plaketku na boku, která říká, že to auto je testováno v terénu podle nějaké normy a že to opravdu zvládne hodně. Nicméně je to přece jenom specifikace vážně na spíše silnice, na ten lehčí terén a proto ani já dneska s tím nejedu úplně do nějakých zásadních terénních záležitostí. Spíše si tady tak vychutnávám tu jízdu po té polňačce, kde člověk se opravdu nemusí bát, že by to auto nějak zničil. A to je fajn. Osobně tedy stále říkám, Jeep Wrangler je pro mě velmi zajímavé auto a jsem rád, že pořád je na trhu. Protože, jak to vidíte, všechny ty věci, co na něm jsou, aerodynamicky to není dobře vyřešené, je to těžká velká čtyřkolka, prostě auto, kterému současný systém úplně nepřeje. Ale o to víc si ho musíme vážit. Takže díky, Jeepe, že něco takového pořád vyrábíš. to jede. Pokud se tady chcete stále cítit tak nějak drsně, chcete auto pro pořádné chlapy, kde všechno je přiznané, nic se tady nezakrývá a které je velmi funkční, tak Wrangler, ten to zvládá stále a to je pecka.